Dobrý den, jmenuji se Veronika Růžková a jsem šéfkuchařkou v restauraci Majero Cafe a my si dneska připravíme dort, který se jmenuje Milky Way. Na přípravu, že se skládá nejdříve z krusty a potom z krému, tak na krustu budeme potřebovat strouhaný kokos, mandle, vypeckované datle a špetku soli. A na krém, který je dvoubarevný, jeden čokoládový a jeden z bílé čokolády, budeme potřebovat kakaové máslo. Tady je kakaové máslo v nerozpuštěné podobě, tady už v rozpuštěné podobě, světlé a tmavé agáve, nepražený kakaový prášek a meskyt, což je taková karamelová příchuť. My si nejdřív připravíme krustu, která se teda skládá z toho strouhaného kokosu, mandlí, špetky soli a datlí. Takže dám nejdřív suché ingredience. Špetku soli. Pomixuju to takhle bez těch datlí, aby jsme tam neměli žádné hrudky. Tam přidám ty datle. A pomixuju. Tak. Takže takhle je teda výsledná textura. Jo, těsto se mi vlastně lepí a takový tvárný. Si připravíme krém. Budeme dělat krém dvou barev, jeden teda světlý a jeden tmavý. My si tady odvážíme polovinu těch namočených kešů, asi 350 gramů. Ke kešu si přidáme 100 ml vody. Teď teda připravíme tu světlou část, takže tam přidám lžičku meskytu, který nám dodá takovou karamelovou příchuť. A přidám tam světlé agáve a kakaové máslo. Kakaové máslo jsem si nechala roztavit v sušičce při 42 stupních. A umixujeme do takové krémovité konzistence. Připravíme tmavou čokoládu na ten dort. Přidám tam teda zbytek těch namočených kešů. Zase teda těch 350 gramů. Zase 100 gramů vody. 60 gramů kaka. Tentokrát teda tmavé agáve, které má takovou karamelovější chuť. A konečně teda kakaové máslo. Vlastně si teda zase umixujeme. Tak, teď, když máme hotové ty dva krémy, tak budeme střídavě nalévat tu tmavou a bílou část a vytvoří nám to vlastně takové mramorování. Hotový dort si teď necháme asi na 4 hodiny vychladit, aby nám kakaové máslo, které je uvnitř, stuhlo a potom ho můžeme sníst. Výsledek. Po 4 hodinách, co nám dort stuhnul, jsme ho vyndali z formy. Teď ho jenom posypeme na ozdobu kakaovými boby a můžeme ho podávat.